Pavel Kováčik, předseda poslaneckého klubu KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer. A do Nového Města na Moravě zdravím také místopředsedu ČSSD Michala Šmardu. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane Šmardo, po místních a senátních volbách vedení ČSSD hlásilo odražení se ode dna. Vypadá to takhle? Podívejte se, já jsem před 2 měsíci byl zvolen do vedení sociální demokracie s jednoduchým úkolem, a to nastartovat poměrně výraznou změnu v politice sociální demokracie. Sociální demokracie v těch posledních letech bohužel přestala být pro lidi věrohodnou alternativou jak k oligarchům, tak k pravicové opozici. Přestala mluvit jasným způsobem, lidé ztratili pocit, že sociální demokracie hájí zájmy těch nejslabších. A to je něco, co musíme především teď změnit. Za 2 měsíce se to zatím evidentně nepodařilo, potřebujeme na to asi víc času. Já chápu, že ty 2 měsíce může být krátký čas, ale jak dlouho chcete startovat tu změnu? Já jsem z toho smutný, z výsledku těch voleb. Je jasné, že sociální demokracie má jednu z posledních příležitostí, jak může dokázat, že po těch 140 letech je tady od toho, aby skutečně hájila zájmy těch, kvůli kterým byla založena. Takže nemáme na to mnoho času, máme na to týdny, měsíce, víc na to určitě nemáme. Kdy myslíte, že se to bude lámat? Budou to ty krajské volby příští rok? Láme se to pořád, láme se to již několik let, sociální demokracie padá strmě, nahrazují populistická, případně marketingová hnutí, a to je něco, proti čemu musíme bojovat. Pokud sociální demokracie tento svůj historický úkol nezvládne, tak to za ní nikdo jiný neudělá. Pane Kováčiku, jakou známku byste dal KSČM za eurovolby? Tak ta známka nebude nejlepší. Bude o něco lepší, než dostala od voličů sociální demokracie, ale rozhodně na jedničku to nebylo. Ukázalo se, že vedle těch objektivních příčin, ekonomická situace a tak dále, na což se nechci vymlouvat, existují tady i subjektivní příčiny, kvalita programu, kvalita kampaně, ale také, a to si myslím, že hlavně, naše schopnost komunikovat, jak směrem k veřejnosti, to znamená to, co pro ně děláme, pro občany, pro voliče, pro obce, pro firmy, pro sociální práci, také lépe prodat v vozovkách, nenechat tu smetanu slízat jenom vládní strany, protože řada z těch programových věcí... Vládní stranu, teď jsme tady měli druhou, vládní která strany, moc smetany obě, neslízla. Obě strany lízaly smetanu mediálně. Nemyslím teďka výsledkem voleb, ale mediálně zcela určitě, protože řada témat, která jsme dlouhá léta nesli, mi nakonec zúročil někdo jiný, ale také vevnitř strany. Lepší komunikace musí nastat, nesmí být nadále určitým standardem to, že si svoje vnitrostranické spory budeme přednostně komunikovat přes média, což někteří s oblibou činí, a myslím si, že to jsou 2 věci, které musíme udělat. Musíme se sami zamyslet nad tím, co jsme udělali špatně. Já to alespoň vždycky tak dělám. K tomu se dostaneme, ale ještě zopakuju tu otázku, kdybych tady měl pomyslnou třídnici, měl bych tady KSČM, eurovolby, co bych si tam měl zapsat? Já bych tam dal 3. 3. To jste poměrně optimistický ještě. Za 10 let jste přišli o polovinu hlasů. Dostali jste dokonce míň hlasů než před 5 lety, kdy přišlo o 10% lidí míň. Kam jdou vaši voliči? Jdou k hnutí ANO? Jdou k SPD? Ono to má to, o čem jsem začal mluvit, to znamená ta otázka komunikace naší práce na venek. To, že se někteří naši voliči, věřme, dočasně uchylili pod plachty hnutí ANO, částečně někteří i k SPD, možná tak má právě tu příčinu, že jim nedokážeme jasně a zřetelně říct, co pro ně děláme. To se musí změnit. Pane Šmardo, jdete od porážky k porážce. Kam to má jít? Co má být tím zlomem? Už jsme zaznamenali informaci, že pardubický hejtman, váš předchůdce v místopředsednickém křesle, zakládá nové nezávislé hnutí. Je to cesta, kudy jít? A nebo je to štěpení strany, které už vlastně začíná? Rozhodně si nemyslím, že je to štěpení strany. Podle mého názoru tím řešením je,
začít přestat myslet na to, co dělat pro to, aby nás volilo více lidí, ale začít skutečně pracovat pro ty lidi, kvůli kterým tady sociální demokracie je. Víte, pan Kováčik mluvil o lízání smetany. Já jsem nešel do politiky proto, že chci lízat smetanu. Nešel jsem do politiky proto, že z ní chci mít nějaký prospěch, prostě a práce o to, kdo slízne víc smetany. To je podle mě něco, co když ve chvíli, kdy takto začneme přemýšlet, tak je to něco, co tu stranu zabíjí. A já si myslím, že možná se v minulosti sociální demokracii právě stalo to, že v ní takovýto lidé, kteří mysleli na lízání smetany, byli. A to je to, na co sociální demokracie doplácí. My musíme myslet na zájmy našich voličů, musíme myslet na to, že v České republice jsou lidi, kteří bez sociální demokracie nebudou mít nikoho, kdo se jich zastane. A to je ta cesta, kterou se musí sociální demokracie vydat. Ono to není jednoduché. Znamená to, že nebudete myslet především na to, jaké úspěchy budete mít ve vládě, nebudete myslet především na to, jak se dohodnete s koaličním partnerem, ale budete především komunikovat s konkrétními lidmi v ulicích. Já to zažívám ve městě na radnici každý den a budeme to muset naučit všechny sociálně demokratické politiky. Jinak to prostě nepůjde a ta strana skončí špatně. Pane místopředsedo, ale úplně upřímně, vzpomenete si na to, kdo hraje s Messim a nosí mu vodu a přihrává mu na ty góly? Když mluvíme o tom lízání smetany a o tom, že je nutné něco dělat pro ty lidi. Není také důležité ty lidi přesvědčit, že právě vy jste jim to zařídili? Já si myslím, že ti lidé nejsou hloupí. Já si myslím, že když sociálně demokratičtí politici budou tvrdě pracovat, budou v každé situaci hájit zájmy slabšího, takže ti lidé to poznají a ocení to. Teď jsme se nedávno bavili například o polské mase. My jsme se tady vozili po nějakých restauratérech, po chudácích, kteří provozují restaurace v Praze, málem jsme jim zničili život. Ale nemluvili jsme o tom, že to polské maso sem po kamionech vozí české obří firmy, které na tom vydělávají ty peníze. Jo, tak to je přece věc, kterou musí sociální demokracie dělat, protože neudělá to za ní hnutí ANO z logických důvodů, neudělá to za ní komunistická strana a rozhodně to za ní neudělá pravicová opozice. Varianta opuštění vládní koalice je na stole, anebo je to věc, o které se prostě nebavíte? Zaznamenal jsem, že těsně před volbami, mimořádnými volbami a rozpadem vládní koalice vyhrožoval pan předseda vlády, předseda hnutí ANO, ale pokládám to spíš za jakousi předvolební show. Nemyslím si, že to má reálný základ. Pro sociální demokracii přichází úvahu opuštění vládní koalice tehdy, když ta vláda přestane plnit levicový program, když přestane plnit programové prohlášení a přestane plnit zejména za svoje závazky v sociální oblasti. To je jednoznačný vzkaz, který máme. My jsme do té vlády šli s velmi těžkým srdcem, zaplatili jsme za to velmi tvrdou daň, mimochodem i v podobě tohoto volebního výsledku. A jediný smysl, který naše vládní účast má, je to, aby jsme se zastali lidí, kteří nám věří. Čili pokud by to tento smysl ztratilo, tak to nemá žádný další význam. I za cenu, řekněme, dalšího poškozování strany. Což ukazují ty výsledky. Neříkám, že to tak je, ale minimálně ty výsledky, jediná tvrdá data, která máme, tak to ukazují. Je to těžké a sociální demokracie musí změnit svůj styl a já poslední dva měsíce se o to snažím. Víc dělat opravdu nemohu. Pane Kováčiku, podobná otázka na vás. Jak dlouho se budete snažit prosadit své programy a teď použiju váš výraz a necháte lízat smetanu někoho jiného? Baví vás to ještě? To je přesně ono. My místo toho, abychom se zamýšleli a teď spolu s panem kolegou, protože prohráli jsme oba, pan kolega o něco více než my, abychom se zamysleli, jak to udělat lépe, tak po sobě jdeme. Ono lízání smetany dobře, jak chcete. Mám tím na mysli třeba dlouhodobé programové směřování KSČM, zrušení zdravotnických poplatků, zrušení karenční doby a další věci, nebo například řešení otázky dvojí kvality potravin, kde mediálně nakonec to sklízeli sociální demokraté a hnutí. Ano, to jsem měl na mysli, ne že bych já osobně měl nějakou touhu, kolegové z KSČM nějakou touhu, někde nahoře odtržení od lidí, lízat smetanu. O to okamžiku, kdy nastoupil Andrej Babiš, tak se říká, že musí ostatní strany zlepšit marketing a nedaří se jim to. Odpovím na vaši otázku, tak ona je to i otázka, řekněme, schopnosti a možnosti komunikace prostřednictvím médií, ale to je vedlejší teďka. My se musíme zamyslet sami nad sebou, co jsme udělali špatně natolik, že jsme takovýmto způsobem dopadli.
Máme svolaný výkonný výbor na čtvrtek na odpoledne, tam bude základní hodnocení, kde jsme pozvali i naše předsedy krajských výborů, kteří mají přinést první stručné poznatky, jak z kampaně, z přípravy kampaně, z vlastního průběhu, abychom konečně začali jakoby to hodnocení od toho přímého styku s voličem. Tam je ten začátek. A poprosím krátce, varianta další nepodpory této vládní koalice bude na stole? Oddělme evropské volby a oddělme situaci vnitropolitickou. Čili co z toho zase bude mít v vozovkách, abych nebyl zase chycen za slovíčko, co z toho bude mít český občan, česká firma, české město nebo obec, český volič, co z toho bude mít Česká republika, jestli teď v této době se položí naše podpora existence koaliční vlády sociální demokracie a hnutí ANO, jestli tedy odpovíme na to, že na stříbrném tácu bychom tímto způsobem dali moc pravicovým stranám. To se mě zrovna úplně tak tedy nechce a já si nemyslím, že by výsledky evropských voleb měly mít nějaký dramatický dopad na pokračování toho projektu dvou koalice s naší, řekněme, tolerancí. Jasná slova od obou. Díky za váš čas, pánové. Hezký večer.